Takže tuška lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám u další pozvánky. Dneska je tu se mnou zase Véa. Konnichiwa. A.k.a. Jahůdka. A dneska zase bude stream, teda bude teda, abych to už řekla, pojď Véo. Budem plávat. Abych řekla, tak každý den je stream vždycky ve 20.30, takže určitě doražte. A už to asi nebudeme moc točit ty pozvánky, protože to akorát spamuju tím YouTube. Takže vždycky ve 20.30 skoro každý den streamujeme. Sledujte facebookovou stránku Anioli, je to na Twitchi Animezera Oli. Dneska zase jsme to trošku vylepšili s jedním... Mezera? Podtržítko, no, ne? Tak podtržítko. Jsme spadli. Jsme spadli, tak jo. Tak možná dorazí i Raduna, takže uvidíme. Prostě přijďte a bude to každý den, takže abyste už věděli, až vždycky ve 20.30 tam byli. Takže to je všechno, mějte se a zase někdy příště na viděnou. Tuška lidí. Sayonara! Ej.